Ministerstvo zdravotnictví mělo v rámci vládního usnesení o podpoře průmyslové zóny Kvasiny přispět 300 miliony korun na stavbu nového pavilonu urgentní medicíny v oblastní nemocnici v Rychnově nad Kněžnou. Ta patří Královéhradeckému kraji. Jenže na to nedošlo. A tak vedení kraje do nemocnice pozvalo vicepremiéra Jana Hamáčka, aby se o nutnosti této dosud nesplněné investice na místě přesvědčil. Byla u toho Věra Hofmanová. Věru, jak místopředseda vlády vysvětlil, že stát tento svůj závazek dosud nesplnil? A s čím z Rychnova odjel? Slíbil nápravu k nějakému termínu nebo ne? Teď vás slyším v uchu, ano. Tak spojení s Věrou Hofmanovou nefunguje, jak by mělo. Pokud se situace zlepší, vrátíme se k ní. Rychnovská nemocnice léčí pacienty od roku 1892. Mnoho oborů je v původních objektech, které stavebně nevyhovují.